Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Síla slova ne a jeho důležitost. Málo kdo umí opravdu upřímně říci ne, ale umět toto slovíčko používat je důležité, protože síla slova ne je větší, než možná tušíte. Neváhejte a přečtěte si více v našem článku. Odkaz na článek najdete pod tímhle videem. Hezký den.